Buenos días, takže jak vidíte, včera jsem konec dostal Far Cry. Určitě nějaký kámoši slyšeli, že budu mít Far Cry, no tak. Tak se teď o tom krátce vlogu popovídáme. A tohle je teda čtvrtý vlog. No, takže Far Cry, o co tam v té hře tak jde? No, jde v ní vlastně o to, že jste postava, která vůbec nemá ráda krev a takovýhle ty blbosti a musíte se postavit svému strachu nebo prostě tak. Byli jste prostě na výletě s kámošem, ano, a prostě vás unesl nějaký hajzl, který je tady na obalu a no prostě hrajete za Jasona, nebo Jasona Brodyho a jeho kámoši jsou Kate, Lisa, Daisy, Grant, jeho brácha Riley a Oliver. No, Grant bude zastřelen v první misi, no. Je to od 18 teda, je v tom vulgarita násilí, no je to online, je v tom šílená akce, to znamená jako bojujte se šílenstvím, pokud to dokážete. Šílení lidé, to je ten vás. A šílený svět, jako kolem vás je šílený svět prostě. No, kooperace tam je, hra pro více hráčů. No, musíte prostě se zachránit z toho ostrova. No, já si myslím docela, že tahle hra se Ubisoftu povedla jak po stránce grafický i po stránce příběhový, no. Pak se tam postupně seznámíte s Denisem, který patří ke kmenu Rakiat, no. Já nevím, jak bych to ještě dodal, no. Prostě patří ke kmenu Rakiat, když se k němu přidáte, no. Budete mít tetování volavka, rak, volavka, pavouka a žralok. No, je to od Ubisoftu, jak jsem už říkal. Má to české titulky. Akorát to mluví anglicky, no. A názor na tuhleto hru ode mě je, že je to úplně superová hra. Koukal jsem se na pár videí, no. A líbilo se mi to, tak jsem si ji přál k Vánocům, no. A bude nám to vedle na ten počítač. My už jsme to tam s tátou dneska dělali, no. Máme to nainstalovaný. Má to tady předpis na operační systém Windows XP SP3. A to přesně máme, no. A prostě, no. Tak se můžeme kouknout dovnitř. Hey, help me. Help me, sportáku, no. Help me, otevři. Díky. Tak. Tady vidíte CDčko, no je pěkný docela, no a nás zajímá tady tenhle ten sráč. Dvě. To není manuál, to je magazín. Já jsem se právě díval. No, tak. Prohlídneme si když tak ovládání. Nevím, jestli tady je popsán příběh, no. Doufám, že to je jasný, jako sice to není moc vidět, ale jako dá se to z toho číst. Hej, ty sráč, přiblížíš se vůbec? A ty se přiblížíš jenom přechocení, no. Ovládání to vím, to jsem se koukal z videí, no. Oplay, získejte exkluzivní odměny, no. To se nám teď tam nedaří dávat, no. No. Tady není nic prostě o příběhu. No. Ubisoft je prostě výborná společnost, která prostě umí tyhle ty hry. Vydala dokonce na to. Otevři mi to zase. Vydala na to. Vydala i na konzoli Wii U. No. To, jak se tomu říká, no, vydal na to
Na ty, myslím, že na konzoli Wii U dokonce vyjde je i ten Far Cry, pak je na tom Zombie U, pak na tom bude Assassin's Creed, no, jak bych to ještě řekl, no, prostě na konzoli Wii U, Ubisoft prostě má, je dobrý, jako má dobrý náměty, má prostě dobrý příběhy, taky ne, to v žádném případě nechci zpochybňovat žádnou hru od společnosti EA Sports nebo Codemasters, to ne. Ale prostě mně se tahle hra líbí. No a pak ještě Spec Ops, no to nevím, jestli někdy budu mít, no prostě, jak bych to řekl, no. Tohle je, tak jsme, my jsme se teď rozhodli, je to, já jsem se teď rozhodl, že prostě vlogy u Akčňáka a Sportáka budou prostě jiný, že budeme ukazovat nějaký ty hry, že prostě budeme popisovat hry, no a já bych asi tohle, tímhle video to ukončil prostě. Ještě něco dodám k tomu příběhu, takže prostě na začátku jste unesený prostě tady těmhle blbečkem, no vy s pomocí Granta utečete, akorát z toho máte divný pocit, jako že, nebo spíš ne divný, ale takový, jako že se bojíte, že to bude nebezpečný, no tak a nakonec Grant bude zastřelen a vás nechá, vás na vás pošle svoje komando a znestaví vás až na tom, na mostě, pak vás vytáhne Denis z vody, no, a vytetuje vám tetování, no, a prostě tak, musíte tam ještě odhalovat vysílací věže, plnit jako takový menší mise, no, a tohle bych asi to video ukončil. Takže, hi! Jak mi se ty